Sfumato, slovo, které zní možná jako nějaké čarodějnické zaklínadlo. Jde ale o metodu, která učí děti dobře číst. A když jsme u toho čarodějnictví, tak mohu říct, že ta metoda vypadá až kouzelně. Stát ročně vynakládá miliony korun ze státního rozpočtu na boj s dyslexií, ale možná by vůbec nemusel. Nemají problémy se zrakem, nejsou ani hloupí, ani nejsou neochotní se učit. Přesto ostatním vrstevníkům ve školních lavicích nestačí. Hodina čtení je pro ně za trest. Mají problém plynule přečíst souvislou větu, pletou si písmena, nespojují slabiky, vymýšlí si slova. Dyslexií, o které se soustavně vedou spory, jak vlastně vzniká a dokonce zda vůbec existuje, trpí až 4% naší populace. Dyslexie je významná, výrazná porucha v oblasti čtení. To dítě nebo ten dospělý by neměl mít jiné problémy, ale s tím čtením se nějak neumí vypořádat. Ani to genetické, ani ten mozek neumíme zatím ovlivnit. To znamená, nám zbývá to třetí vysvětlení a to je množství podnětů, které to dítě od malička, od narození v této oblasti dostává a množství práce, kterou v této oblasti, v tom čtení to dítě vykoná. To znamená, jestli je tam málo práce, málo podnětů a ještě se to sejde s nepříliš příznivým vlivem těch genů a toho mozkového uspůsobení, no tak vznikne tato porucha. Dyslektické dítě to lehké nemá. Potřebuje individuální přístup ze strany učitelů. Čtením se liší od ostatních, může být ve stresu, i když se snaží. Metod, jak naučit všechny děti přijatelně číst, je řada. Takové slabikování známe všichni, ale každému vyhovovat nemusí. Doktorka Mária Navrátilová však přišla s metodou výuky čtení zcela univerzální. Takzvané sfumato, tedy splývavé čtení, podle ní dyslexii řešit nemusí. U žádného z dětí, které touto metodou od prvopočátku učí, se zatím neprojevila. A u dětí, které jí trpěly, se velmi rychle odbourává. Tím, že jsem byla učitelka hudby, napravovala jsem děti, které neuměly zpívat, tak jsem samozřejmě viděla i to, že neumějí číst. A ono to je stejné. V předstihu se snímá nota, musí se samozřejmě vytvářet správně, posazovat hlas a tak je to i s tím čtením. V předstihu se snímá to písmenko, ten znak, aby dobře to dítě ho přečetlo bezchybně. Když se učí mojí metodou, tak žádný dyslektici nevznikají. V hodinách splývavého čtení to opravdu vypadá spíše jak v hodině hudebky. Slova se natahují, jako by zpívají. Výborně! Princip je v pomalém zapojení lidských smyslů. Zrak, hlas a následně sluch. Dítě načítá první hlásku tak dlouho, dokud nepřejde k druhé a neuvědomí si třetí. Perfektně propojí písmenka a slovo vidí jako celek, tudíž jednoduše pochopí jeho význam a čte s porozuměním. Takže jestliže já dostanu dítě, které vlastně špatně čte, tak pokud ho můžu popsat, tak většinou to je to, že on čte dvakrát, třikrát neboli dvojité, trojité čtení stylem P, Petr, a vnímá písmenka a snaží se je spojit dohromady a snaží se to slovo vyslovit potom nahlas jako celek. A to je pro ně největší problém. To splývavé znamená, že vlastně ty oční pohyby, které tam jsou, vznikají najednou a oni splývají a jeden přechází do druhého. Není tam žádná čára, která by je dělila. Tak to pracuje zrakový aparát. A to jsem využila. Zahra. Ještě jednou. Vánoce jsou za námi, to je ale škoda, co... Funguje to a několik škol, které sfumato jako alternativní metodu výuky přijali, i nešťastní rodiče dyslektických dětí si jej pochvalují. Opravdu všichni čtou velice pěkně. Já když jsem to dělala poprvé, tak jsem se tomu až divila. S touto metodou mám zkušenosti, že se odbourává dyslexie a nebo vůbec nevzniká a když, tak velmi rychle to dítě je zpětně zařazeno do normálního vzdělávacího procesu. Prvňáčci zvládají čtení po nástupu do školy už do Vánoc a starší děti s poruchou se spílí přeučí do několika týdnů. Děti s těžší dyslexií o něco déle, ale přece. Jako dcera paní Blanky, která ještě ve čtvrté třídě nebyla schopná přečíst jednoduchý text. My jsme bohužel na paní učitelku dostali kontakt až ve čtvrté třídě, takže to už bylo dlouho, ale přesto se to zachránilo.
najednou to slovíčko uměla spojit. A tím pádem, jak ho jakoby spojila, tak jí dalo ten význam. Chodili jsme o prázdninách 3 týdny v kuse a během těch 3 týdnů byla schopná se naučit číst. Na druhou stranu, žádná metoda nenaučí dítě číst sama o sobě. Ten, kdo nečte, může mít se čtením problémy, ať už je metoda sebe víc geniální. Věnovat se dítěti, povídat si s ním, přečítat mu už od raného dětství a zvolit hravý přístup, který ho bude bavit, je základním stavebním kamenem pro každého začínajícího čtenáře. Sfuma to ukazuje, že to jde. Metoda dyslexii ze světa asi nevymaže. Propastné rozdíly mezi dětmi by ale zmenšit mohla.